V tomto okamžiku byl 6. dostih dnešního programu, cena Fontana Watercoolers, handicap 4. kategorie na trati 1200 metrů. Odstartován, po startu jde i hned do čela dostihu Delfína. Na druhé pozici začíná z vnějšího boxu Galonov Gas a podle svých zvyklostí je také u čela dostihu, nicméně vpředu je i favorit Lej. V čele dostihu tedy Delfína před Lejem a Galonov Gas, na 4. pozici Stormiko, na 5. potom Aurlas, za ní ve středu pole na 6. pozici Ladislav, za Ladislavem následuje na 7. vnějškem Kittilot, v zadní části relativně kompaktního pole jsou to potom Rachel Tiffany na poslední pozici Barika a vnějškem je tam ještě Monroe, koně ve finiši posledních 500 metrů do cíle. V čele dostihu Delfína na 2. pozici, teď středem dráhy, ale se přechází dopředu Stormiko. Stormiko 400 před cílem vyrovnává Delfínu, ale útočí tam také Kittilot. Posledních 300 metrů do cíle Kittilot se dostává dopředu přes Stormika. Na 3. pozici stále ještě Delfína, je tam ale také Lej a z vnějšku se snaží Matter for Choice, Monroe, středem dráhy i Aurlas, ale je to Kittilot. Posledních 100 metrů do cíle a Kittilot uniká soupeřům a tento dostih vyhraje Kittilot první, druhý bude Stormiko, třetí Aurlas, čtvrtá Matter for Joy a 5. Monroe. Viděli jsme dnešní 6. dostih, cenu Fontana Watercoolers. Sprint na 1200 metrů, který zatím neoficiálně vyhrála klista číslo 11 Kittilot ze stáje Hitlot Pejšková s jezdkyní Jiřinou Andrésovou v sedle.